každý spěchá? Proč každý uhání a všeho nechá? Kam to všichni mizí? Příbuzní i cizí. Kam běží jak o závod? Já snad padnu do mráku. Babičky! Dědové! Otcové! Matky! Zanechte úprku, vraťte se zpátky. Kam to všichni běžíte? Kam se všichni těšíte? Kam se všichni těší? Kam se všichni těší? Kam se všichni těší? Kdo to ví? Položme otázku Standovi. Kam se všichni těší? No přece do žánrového parku, který se jmenuje Sandy Kopec. Sandy Kopec? Přesně tak. Co tam snad dojede? Vlak. Do mého parku vás dopraví speciální vlaky ze všech koutů republiky. To je zázrak! Žádné triky, jen poctivá česká práce a touha vytvořit zábavu a ponaučení pro všechny. Je to park! Je to park! Ano, je to park! A park, park, baby! Lajnózní, infarktózní! To bude asi tím, že ještě nemáte koupenou jízdenku. Kolik stojí? Korun pár. Věnujte ji jako dar příteli či učiteli. Skvělý program na neděli. Hurá! Pozor na příklopec. Oh. Žádný pár Standy Kopec. A pár, pár! Bibi! Vrchol zábavy! Hora zážitku! A to je pouhá špička ledovce. Standy Kopec, vrchol, ze kterého už neslezete. Tada! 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 Ceny vstupenek jsou uvedeny bez DPH. A chcete si koupit tu jízdenku nebo co? A bude tam horor, já chci do hororu. Tady píšou, že tam je všechno. Pohádka, sci-fi, horor, western. Já se chci projet na koni po prérii. Park obsahuje pravou prérii o velikosti 16-násobku fotbalového hřiště. A tam chcete vy? Můj záměr na Standy Kopci je spíše pracovní. Pracovní? Pracovní. Zde mám tašku. A co v ní? To je paní osobní. Nastupte do našeho rychlovlaku, který dále pokračuje do stanic zábava, dobrodružství, ponaučení, levné občerstvení a pěkné upomínkové předměty. Odjíždíme za 3, 2, 1, teď. Příští zastávka Standy Kopec. Šim pam pam pam, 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 šim pam pam pam. Jak říká Standa, držte si klobouky, jedeme do kopce. Šim pam pam pam, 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 šim pam pam pam. Všechny cesty ze Standy Kopce vedou dolů, proto neklesejte na duchu a zůstaňte nahoře. Šim pam pam pam, šim pam pam pam, šim pam pam pam. Standy Kopec, vrcholná zábava. Standův park je vážně cool. Kdo tam nebyl, ten je... Ochuzen o množství skvělých zážitků. Kdy tam budem? Až tam budem. Kdy tam budem? Až tam budem. A to bude kdy? A to bude kdy? Až se všichni dostanete do té nálady. Až se všichni dostaneme do té nálady. Jaké nálady? Dobré nálady. Dobré nálady? To jsou nápady. Až se všichni dostaneme do té nálady. Já náladu mám. On náladu má. A je výborná. On náladu má a je výborná. On má náladu. Vy jste pozadu. Pojďme všichni dohromady mít i náladu. Šipapapam, šipapapam, šipapapam. Tlak do kopce kvačí. A kdo správně tlačí? Prýmo dobrou náladičku. Vytlačit si stačí. Šipapapam, šipapapam, šipapapam. Tlačíte. Tlačíme. 3, 2, 1. Šipapapam. Co se stalo? Proč vlak stojí? Je snad v cestě strom či chvojí, nebo nějaká jiná překážka? Porucha napájení trati vodu. Čeho? Tak půjdeme o pěšky. Cože? Za to jsme si nezaplatili. A nemá to být náhodou součást našeho zábavného programu? To se mi nezdá. Teď ten vlak ani nepípne. Servisní jednotka už jistě zahájila vzájemnou komunikaci. My jdeme. Kde najdeme western? Někde tamhle. Tam, jak je ta duha, tak tam je pohádka. Tak hned vedle je prérie.
Na shledanou. Starý kopec, cesta z nudy. Já chci do hororu. Tohle vám nestačí. Pím. Tak pípnul. Pím. Servisní jednotka už jistě zahájila opravu po síti. Zábava. Já se tedy moc nebavím. Výstraha, výstraha. Bavící se návštěvník. Zlikvidovat. Já se bavím, já se tak strašně bavím. Předvážka 30%. Zprostálež 30%. Strach 40%. Zábava 0%. Zlikvidovat. Já vlastně asi taky radši půjdu do westernu. Počkejte na mě! Trapný útěk 100%. 100%. Zprostálež. Zahájit pro následování. Tři. Vydobat. Tři, dva, jedna. Zlikvidovat. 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 Halo. Halo. Zábavná centrála. Halo. Halo, zábavná centrál, ozvěte se. Dobrý den, jdeme do přehled velký zábav. Nemohu se nikam dovolat. Nikdo mi to nebere. Ani zábavná záchranka, ani zábavná ochranka. No to víte. U nás máme všechno zábavné. Starý kopec, vrchol zábavy. Hledáme western. Dobrý den, Stan Kopecký, zakladatel a ředitel tohoto parku. Někdo se bohužel naboural do jeho řízení. Někdo to všechno ovládá od jiný. Tak to je psycho. Psycho je tamhle na kopci, jak stojí ten starý černý. No a teď ta druhá, za kterou jsme měli jít, je tamhle. Tak já fakt nevím, podle mapy by to mělo... Mapa neplatí. Jsme svědky naprostého žánrového terorismu. Ale to má být zábava. Ne. Původně, já zábavný vzdělávací byl sám překroucen a od základu pošlapan. Promiňte, jsem příliš rozčelen. Za vámi. Za vámi? Ano, snad to bude brzy za námi. Půjdu s váma do pohádky, snad mě pohled na tu dílu. Do pohádky, ale my nejdeme. My jdeme. Pojď. A do každé obce návštěvníky Standy Kopce. Ze Standy Kopce je to všude z kopce. Standy Kopec, kopec, který nepřehlédnete. Co se tam pořád říkáte? Víš, babice. A taky hodně fotěk. Tak to postuju na Snapchat, na Instagram, na Messenger, na Twitter, ne? No, no, dobře. Ptáte se, co je to za kopec? Je to Stan... Co se mu stalo? Je to robot. Asi mu došly baterky. Robot? To jste nepoznal. Všechny postavy v celém parku jsou roboti. A to je strašidelný, že jo? Kopec. Dívkovec! Dívkovec! Vítejte v Branavici! Ale babičko, proč máte tak velké oči? Thank you.
hladný, klidně sežrat babičku. No protože to jsou všichni roboti, kdyby to byli normální živí herci. Víte, kolik toho takový normální živí herci sežrali? No, to bych se nedoplatil. Tak nevím, jestli jsme ještě v pohádce, nebo jestli už jsme ve Westernu. Tady jste, dobrý den. Pojďu radě s vámi. Zábavný vlak začal mít problém s tím, že se nebavíme. Zábavný vlak? Nakonečné se měl rozložit na skupinu tanečníků a zatančit velkolepé číslo. Vy máte velkolepý průšvih, pane Kopecký. Vy jste? Vilma Vidímásová, kontrolor správného fungování a všeobecné nezávadnosti, pan Stanův Kopec. Hora zábavy. Aha, tak jsme ve Westernu. Co to tady máme za partičku z propadených zelenáčů, Johne? Tak se mi zdá, že jsem tyhle jejich oholený ksichty už nikdy mají mít takový fousy? No, původně to bylo 7 trpaslíků. Ale nikdo jim nahrál westernový program. Zkusím je přepnout. Juk. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, a trpaslíci jdou a zpívají si do kroku. Hej ho, hej ho. Myslím, že tohle je ta prokletá zlodějská banda Colorado Kida, co přepadává do stanky, Jimmy. Taky si myslím, že to bude tady ta zatracená banda prérijních kojotů, Bene. Šepněte je, než nás všechny postřílejí. Já se snažím. Čuk. Hej ho! Hej ho! Hej ho! Hej ho! A trpaslíci jdou a zpívají si do kroku. Hej ho, hej ho. Vezmeme je k šerifovi do Lincolnu, nebo to vyřídíme na místě, šéfe? Pověsíme je na takový zbavěný skoukeš na plecach. Nahraju do nich šípkovou lžejku. Tiše, a tě neprobudíme. Kde pak? Program Šípková ružená může ukončit jedině polibek.
řeklo, dobrý den, Standa Kopecký. A to je taky robot? Ne. To je zakladatel a ředitel tohoto parku. Aha, gratuluji, pane Kopecký, moc se to tady užíváme. Vám nejde o život? Nikdo na vás ještě nezautočil? Zatím bohužel ne, ale doufám, že se to prostě stane. Vy doufáte? Já se snažím dát celý park do pořádku a vám se líbí všechen tento chaos a násilí. Záchranný program. Tak. Původní nastavení. Pozor. Za chvilku park začne zase správně fungovat. Teď. Pod kontrolou opět vše. Co se tady vlastně děje? Terorista někde tu je. Celý park přeprogramuje. Sedí. Sotva muká. Do programu ťuká. Kód. Kód? Ťuká kód. Do programu ťuká kód? Měň žánry. Co kdo říká? Časovaná bomba tiká. Zachraňme se! Ticho! Klid! Někde tady musí být. Tak to, abychom ho chytli. Už je zase všechno v pytli. Špatně naprogramováno. Zase převzal kontrolu někdo cizí. Co to děláte? Musím restartovat celý park. Ale vy ne. Kdo jiný? Nikdo jiný to udělat nemůže. To bude pecka. Já to nechci vidět. Netvářte se tak vyděšeně. Za mnou. Musíme jít dál. Ne, schováme se. Kde je Standa? Utíkal jinudy. Určitě ho dostali. Lepší než tohle. Neměli jsme chodit kolem Šbitova. Ty jsi nevěděl, máš na to tlačítko, poté aby se promunit na tvé. Já jsem nevěděl, že to bude fungovat. A to jsem skoro tady. Otočme se radši zády. Myslím, že nás já jsem si tím celkem jíst. Neměla jsem se mě jezdit. To si pan Kopecký pěkně vyžere. No nevím, co tady kdo komu vyžere. Co se stalo? Standa, asi něco vypnu. Díky, Stando. Ne, musíme jít tamtudy. Kam tam? Na druhou stranu. Já tam nejdu. Co, vypnutý? A co, když je někdo znova zapne? Tak to bude blbý. Já jsem nechtěla dobrou. A tady to vypnu! Já se dokážu! Dneska je všechno horor! Pozor! Co se děje? Jirotko, aby byl k palvi nepřítel připravit, zamířit. Co to je? Já nevím. Kde je nepřítel? Nikde ho nevidím. Že by maskoval. Jsem poněkud zmaten. Nemůže to být nějaká nová útočná taktika? Nebylo by marné tam mít obranné postavení. Jirotko, pokryj to! Zapravit stát! Čeme je vzad! Zamířit! Kde je zase nepřítel? Opět ho nikde nevidím. Že by přece maskování. Znovu jsem poněkud zmaten. Je to jasné. Určitě. Nebo zvážili svoji situaci a zvolili taktický ústup. Jenom to, pokrajem kol! Opavej stát! Člověk za... Zamířit! Aha! Jirko, okraje v kod! Zami! Trčí! Co ty tady? Ty to jsem neřekl já! Nesmí to plechat! Aha! Dobro bok! Okraje v kod! Celý park je vzhůru nohama. Je to perfektní zábava. Mezi námi teroristický spiklenec napojen na řízení
Parku. No to může být kdokoliv. Musí to být někdo s přístupem na síť. Ha! Ha! Ups. Jsem se zvodnila. Mám vás vrsti. Ovládám celý park. No, to jsme si všimli. Ha, ha, ha. Hlavní parouk. Teď nám určitě vyjeví svůj podlý plán. Jsem na okomorok. A moje rodina vlastní Japonců všechny zábavné parky. A zrovna, když jsme chtěli jeden park postavit u vás, vzpomene si nějaký standard, že si postaví úplně jiný park. Žánrový park. Takový nesmysl. Stany, kopec, není žádný nesmysl. Tuk. A jsem zpátky ve hře. Tak, zavřít, ukončit, zavřít. A park je zase můj. Stanný kopec, zážitek, na který nezapomenu. To je náš zaměstnanec, pan Klejzer. Pane Klejzer, neměl byste náhodou vytírat záchody v hororu? Shledanou. A teď zapínám nový park. Je? Dýchá. Je v pohodě. Násilí je dneska v módě. Trochu mozku nebo střev. Hlavně musí cákat krev. Zbláznil se? Myslí to vážně? Jen vás všechny prosím snažně. Když už je to za námi, nikomu nic neříkejte. Negativní reklamy poškodit by mohly zisky. Já si koupím hned dva lístky. Výborně, čím víc, tím líp. Krev dnes baví víc než vtip. Ať návštěvník prchá, děčí, vše na vlastní nebezpečí. Pravidel již třeba není. Nikde žádná omezení. Vše je tady dovoleno. V názvu bude moje jméno. Standův chaotický. To byl ale krásný den. Pojedeme se někdy zase? Já jsem se vlastně docela bavila. Perfektně zrežírováno. Co tohle bych klidně zaplatil i třikrát víc? Stálo to za to. Řeknu o tom všem kamarádům. Škoda, že já nemůžu praštit všechny. Bam, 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 šim, bam, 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 šim, bam, bam, bam.